Tak já vás vítám na velkopáteční křížové cestě, kterou tradičně tady budeme společně vystupovat a modlit se. Netradiční je čas, že jo, od loňského roku. Díky tomu, že máme státní svátek dneska, tak můžeme jít to něco dříve. Takže o to lépe to můžeme prožít a navíc večer si můžeme pustit ještě jednu křížovou cestu se svatým otcem, že jo, asi se také těšíte. Jako vždycky je takovým zvykem, že neseme kříž sebou, tak je to myšleno jako vždycky spontánně, takže kdo zkrátka bude moci, tak třeba po rodinách nebo nějaké skupince vždycky si vemte ten kříž, převezměte, abychom jej vynesli nahoru. Ta křížová cesta letos se nazývá Perla odčinění, a chceme se také ponořit do těch meditací, které zde dneska zazní. Mezitím bychom se modlili také svatý růženec, takže mikrofon bude k dispozici, kdo byste se chtěli předmodlívat. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pane Ježíši, ty jsi nechtěl ušetřit svou matku bolestné a dramatické účasti na tvém utrpení. Učiň, abychom na něm byli nějakým způsobem účastní i my. Zahřej naše studená a lhostejná srdce, aby spolu s Pannou Marií prožívala tvou smrt za nás. Matko Ježíšova, dovol nám, abychom s tebou, bolestnou matkou, mohli společně projít chvílemi, které přivedly Ježíše k vyvrcholení jeho vykupitelského díla. Pomoz nám, ať pochopíme pravý smysl kříže. Ať září v naší modlitbě, v našich těžkostech a v našem kontaktu s utrpením ostatních. A ať nás vede ke správnému postoji vůči utrpení světa a všech lidí. Dej, se modlíme s tebou ve spojení s utrpením celého lidstva, aby tato šestá perla byla milá tvému synu a sloužila k očiňování našich vin a velkého zla páchaného na počatém a dosud nenarozeném životě. Amen. První zastavení. Ježíš odsouzen k smrti. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Potom, co Ježíš celou noc strávil mezi urážkami a hanobením, je přiveden před Piláta. Zde dochází k ještě více ponižujícímu procesu. Před velkým davem, štvaným proti němu, tváří v tvář náboženským předákům, kteří ho obvinují z rouhání a svatokrádeže, Ježíš mírný jako beránek, který se nechává vést k porážce, neotevřel svá ústa, a ve vznešeném mlčení sleduje vývoj událostí. Počáteční čestnost Pilátova, který na něm nenalézá žádné viny, ustupuje jeho zbabělosti. Vydává Ježíše vojákům. Ej, hle člověk všech času. Ježíši, chceme trpět spolu s tebou. Když na nás doléhá soud světa, odmítání, pronásledování a odsouzení společnosti, která je od Boha odvrácena a žije v rozporu s řádem jeho lásky. Chceme spolu s tebou odpouštět, trpět, obětovat své utrpení za záchranu všech. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Druhé zastavení. Ježíš na sebe bere kříž.
Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. S jakou láskou Ježíš zvedá na svá zraněná bedra tvrdé dřevo popravčího nástroje. Je třeba, aby Kristův kříž zapustil kořeny v srdci tohoto lidstva, aby mohlo znovu najít cestu ke svému obrácení a návratu k Bohu. Kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. Nechceme pouze hledět na zlo, páchané a šířené nejrafinovanějšími prostředky sdělovací techniky. Pod popelem nesmírné pouště, jíž se stal dnešní ubohý svět, vyráží mnoho nových výhonků a květů života, naděje a záchrany. I my se jimi chceme stát. Ježíši, ty jsi nezvolil život naplněný tělesným pohodlím, ale život plný námah a bolestí, abys nás naučil, jak přemáhat ďábla, svět a sebe sama. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naše viny. Třetí zastavení. Ježíš padá poprvé pod křížem. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Ježíš nese na svém těle utrpení všech obětí, nenávisti, násilí a válek. Jeho křehké tělo zatěžují spoury, nespravedlnosti, nečistoty a všechny lidské špatnosti. Do svých ran uzavřel také prolitou krev milionů nevinných dětí, zabitých ještě v lůně svých matek. Byl bičován všemi bolestmi a nemocemi. Byl trním korunován v těch, kteří podléhají falešným ideologiím, bludům odvádějícím daleko od víry k píše a lidské domýšlivosti. Byl zhanoben v chudých a ve vykořisťovaných. Byl popiván ve vydržených a zoufalých. Byl vystaven výsměchu v těch, kteří vystavují jako zboží důstojnost vlastního těla. Nyní na sobě nese břevno odsouzení, stoupá ke kalvárii, zakopává o vyčnívající kámen a padá na hrbolatou dlažbu. On neposkleněný beránek obětovává hostie, nesoucí náklad veškerého hříchu světa. Ježíši, pomoz nám ponořit se do hlubin tvého božského srdce, abychom měli účast na spasitelné síle všech tvých muk. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Čtvrté zastavení. Ježíš potkává svou matku. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Maria, Jan tě vede cestou, na které potkáváš svého syna Ježíše, stoupajícího s velkou námahou na vrchol Golgoty. Kráčí jako mírný beránek, vedený na porážku, beze slova odporu, bez nářku, klesající pod tíhou kříže, který na něj klade nebeský Otec. V tomto okamžiku je tvé srdce probodnuto mečem nesmírného utrpení. Ale nepodléhá mu, protože jako matka musíš svému synu poskytnout poslední pomoc. Nikdo nikdy nepochopí skrytá tajemství těchto chvil.
Ježíši, chceme spojit svou bolest s bolestí tvou i tvé matky, abychom prosili o zázrak Božího milosrdenství pro svět. Bránku Boží, který snímá hříchy světa, smiluj se nad námi. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť si jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Páté zastavení. Šimon pomáhá nést kříž. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Maria, jsi naše útočiště, jsi u Ježíše, aby svou mateřskou láskou objala celou jeho nezměrnou bolest. Stáváš se s ním dokonale spojenou v pití hořkého kalicha jeho velké opuštěnosti. Zde nejsou ani přátelé, ani učedníci, nejsou tu ani ti, kterým tolikerým způsobem prokázal dobrodiní. Jeho božský pohled strpkostí spočívá na lidské nevěrnosti. A tvůj mateřský pohled marně hledá mezi přítomnými někoho, kdo by se mu věnoval a tak uhasil jeho bolestnou žízeň po lásce. Hledal jsem, kdo by mě potěšil, ale nenašel jsem. Hledám nové Šimony ochotné a odvážné projevit soucit a sejmout kříž z beder těch, kteří už nemohou jít dál. Ježíši, ty jsi síla v našich slabostech. Ty uskutečňuješ opravdové zázraky v těch, kteří tě přijímají. Dodej i nám sílu a svěžest, abychom dosáhli svatosti. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. Šesté zastavení. Veronika podává Ježíšovi roušku. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Kéž je touhou našich srdcí služba lásky. Kéž je to služba lásky pro Ježíše. Chceme se jako Veronika i my něžně dotknout jeho tváře tolik znetvořené. Chceme obvázat a políbit jeho hlavu, pobodanou dlouhými trny, a pocítit trpkost jeho kalicha. Ježíši, žádáš od nás jen to, abychom tě milovali ve všech, kdo trpí. Žádáš to s naléhavostí toho, kdo je sám vyprahlý žízní, žebrá a čeká na kapku vody. Žádáš to s touhou vyhladovělého, který natahuje ruku, aby dostal kousek chleba. Se zápalem zamilovaného, který touží přijmout lásku toho, koho miluje. Kéž se u tebe učíme milovat, neboť jsi tichý a pokorný srdcem. Ježíši, kéž je naše láska pro tvé srdce balzámem, který zmírňuje trpkost pocitu, že jsi tak málo milován v této době, ve které se lidská srdce stala ledovými, chladnými, uzavřenými do egoismu a velké vyprahlosti. Ještě nikdy nebyla láska tak málo milována jako dnes. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království. Sedmé zastavení. Ježíš padá pod křížem podruhé. Kláníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil. Pohleďte na Ježíše ve chvíli jeho výkupné oběti. Jeho nohy zanechávají na zemi stopy krve. Ruce svírají kříž, který těžce doléhá na ramena, posetá ranami. Tělo je rozervané a pohmožděné. Kolik námahy stojí Ježíše tento výstup, kolik utrpení mu působí každý krok, který dělá k vrcholu Kalvárie. Potácí se, zastavuje se, je roztřesený zimničním chvěním a bolestí. Naklání se, jako by chtěl nabrat novou energii, ale už nemůže dál a padá na zem.
Hle, děti, váš král. Maria chtěla bys ho pozvednout silou svého mateřského srdce a povzbudit ho silou své přítomnosti. Hladíš ho vzdechy své modlitby, doprovázíš jej úzkosti raněné matky k vrcholu Golgoty. Ježíši, na tvém obětovaném těle spočívá drtivá váha všech hříchů světa. Tvé srdce je sklíčeno lidskou nevděčností a obrovským nedostatkem víry. Tolik je zapotřebí lásky. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nám. Zdráva z královno, matko milosrdenství, života, sladkosti a naděje naše. Pojď zdráva. Tobě voláme, my na ní synové Evy, tobě vzdycháme, tajíce a plačíce. Osmé zastavení. Ježíš potkává plačící ženy. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Nebo svým křížem si vykoupil svět. S jakou námahou probíhá jeho cesta na Golgotu s břemenem popravčího trámu na rozdrásaných zádech? Jak vzdálená jsou nyní volání Hosana synu Davidovu, požehnaný jenž přichází ve jménu Páni. Místo olivových a palmových ratolestí jsou zde kopí římských vojáků. Místo oslavného provolávání zástupů, křik a urážky katanů, místo zpěvu dětí, pláč věrných žen, místo majestátního královského průvodu, pomalé kroky pod těžkým křížem. Jako plačící ženy i vás vyzývám. Vstupte do hlubiny Ježíšova srdce, abyste okusili hořkost jeho duše a pronikli hluboké tajemství jeho oběti. Ježíši, kež se necháme ovládnout tvou láskou, kež nás nezastaví naše vlastní ubohost, kež se nedáme odradit svými slabostmi a nepočítáme své hříchy. Kéž se nevracíme ke svým nevěrnostem, ale necháme se ovládnout tvou láskou, vždyť láska tvého božského srdce nekonečně překonává každý lidský nevděk. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi a nad dušemi. Věčný Otče, obětuje ti tělo a krev, duši i božství, tvého nejmilejšího syna, našeho Pána Ježíše Krista, pro jeho bolestné utrpení. Deváté zastavení. Ježíš padá potřetí pod křížem. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Ježíše, klesajícího pod tíhou kříže, síly na dobro opouštějí. Vrávorá, horečka jej stravuje, život z něj uniká, padá pod tíhou nástroje svého umučení. Leží tam na zemi, v prachu pod křížem, drcený a nemá už sil se zvednout. V tomto okamžiku mu nebeský Otec poskytuje útěchu jeho matky. Spolu prožíváme tajemství jeho vykupitelského učení. Syn a matka spolu jdou posledním úsekem této strašné cesty. On s nekonečnou tíhou svého utrpení, kterého drtí, ona s bolestným mečem, který proniká její neposkvrněné srdce. Ježíši, dej nám důvěru a trpělivost, odvahu a naději. Z tvé bolesti ať povstane nová doba světla a církev opět rozkvete pod mocným vlivem lásky Boží. Beránku Boží, který snímá hříchy světa, smiluj se nad námi. Věčný Otče,
Desáté zastavení. Ježíše svlíkají ze šatů. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Neboť svým křížem se hluboko zasvěl. Maria, jsi u Ježíše, když ho násilně zbavují jeho šatů. Pokoj, který sestupuje z jeho obětovaného těla, zahaluje tebe i nás všechny jako plášť, jako řeka milosti nás zaplouje a my cítíme touhu otevřít se jeho bezmezné lásce. Tvá duše, Maria, se otevírá novému a dovršenému mateřskému povolání a tvé neposkvrněné srdce během hodin jeho utrpení bude sbírat každou drahocenou kapku jeho bolesti. Kéž Velký pátek prosvětluje každý den našeho pozemského putování, který nám Pán popřál. Ježíši, omej nás svou krví, pronikni nás svou láskou, obroť nás svou bolestí, ukryj ve svých ranách, obnov a zachraň nás svou novou a věčnou obětí. Bránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Krve a voda, která jsi vytryskla ze Ježíšova nejsvětějšího srdce, jako zdroj milosrdenství pro nás. Věřím. Jedenácté zastavení. Ježíše přibíjejí na kříž. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, aby svým křížem si vykoupil svět. Díváme se na Ježíše, když ho natahují na šibenici kříže. Cítíme kladivo na hřebech, které mu pronikají rukama a nohama. Duší nám proniká strašný náraz paty kříže do země, při kterém se Ježíš otřásá bolestí. Při tomto prudkém dopadu kříže způsobují hřeby Ježíšovi nevýslovné bolesti, až jsou příčinou, že se neustále řine čerstvá krev z jeho rozdrásaných ran. Budou hledět na toho, kterého probodli. Jeho rány, otevřené a krvácející, jsou znamením jeho lásky k nám. Jsou cenou za naše vykoupení. Jsou to květy nového jara života. Jsou vzácným darem Božího milosrdenství, které přináší nám všem radost z vykoupení a ze spásy. Ježíši, kéž nás nic nepřipraví o odvahu. Jsi stále s námi a proto se nebojíme. Bránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Dvanácté zastavení. Ježíš umírá na kříži. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Neboť svým křížem se vykoupil svět. Zdá se, že láska je na Golgotě poražena. Je jen nenávist, zášť, zloba a nelidská zuřivost. Temnoty sestupují a zahalují svět. Všechna láska je shromážděna v ukřižovaném Kristu, který se modlí, odpouští, sklání se před vůlí Otce. Tato láska sestupuje z něj i na tebe, Maria, povolanou k tomu, abys otevřela své srdce k novému a duchovnímu mateřství, a také na Jana, který nás všechny zastupuje a přijímá tento nejvyšší dar z božského srdce syna. Vyzýváš nás, milované děti, abychom zůstali s Kristem na kříži, nepoddávali se podlým pokušením protivníka, snadným svodům světa, hlasům těch,
kteří i dnes opakují sestup z kříže. I my chceme říci ano Otcově vůli. I my chceme otevřít svá srdce slovům modlitby a odpuštění. Ježíši, pozorujeme, jak na tvém obětovaném těle probouzejí se nové výhonky Božího milosrdenství. Klaníme se s láskou a bolestí tobě, pravému beránku Božímu, obětovanému na kříži pro naši spásu. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. Otče náš, jen si do nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Třinácté zastavení. Ježíš položen do klína své matky. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Ježíšovo bezduché tělo snímají z kříže a kladou do Mariina mateřské náruče. Nyní propuká bolest jako rozvodněná řeka, která protrhla všechny hráze. Tvé slzy, Maria, skrápějí jeho obličej, tvé nářky kolébají jeho tělo, rukama zavíráš jeho hluboké rány, a tvé neposkorněné srdce se stává jeho prvním hrobem. I my přijímáme do své náruče Ježíše sňatého z kalvárského kříže a spolu ho obklopujeme láskou a něžným soucitem. Pokrýváme ho polibky a slzami. Ježíši, pomoz nám otevřít naše srdce a přijmout darem tvou matku jako maminku našeho vlastního života. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Nyní můžeme k poslednímu zastavení doputovat v tichosti a v meditaci. Čtrnácté zastavení. Ježíš položen do hrobu. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Josef z Arimatie a Nikodém Ježíšovo tělo s vonnými látkami zabalili do lněných pláten a uložili do nového hrobu, kde dosud nikdo nebyl pochován. Velký kámen hrob uzavírá, ale otevírá se brána naděje. Nový hrob, který přijímá Ježíše mrtvého, se proměňuje v kolébku, v níž se my všichni rodíme k životu. Maria, ty jsi s námi u každého hrobu a bdíš s námi v naději a očekávání. Od chvíle, kdy tvůj syn vyšel z hrobu opět živý, jako vítěz nad smrtí a nad peklem, očekáváš s důvěrou okamžik, kdy také všechny tvé děti vyjdou z hrobu, aby měli účast na nesmrtelném životě, který nám Ježíš zajistil svou smrtí a zmrtvých stáním. Každý den, Maria, sdílej i naše modlitby a utrpení a ukládej je do kalicha svého nesmrtelného srdce. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, Pane Ježíši, obdivujeme tvou nepřemožitelnou trpělivost, mírnost a mlčenlivost, s jakou se spodroboval bezbožným rozmarům a týrání od nás lidí. Snažně tě, Pane, prosíme o tuto trpělivost, tichost, míru milovnost a o lásku k utrpení.
Nauč nás, Pane, s láskou objímat tvůj kříž a následovat tak tebe, tichého beránka. Kromě tebe neznáme jiné útěchy ani radosti. Děkujeme ti, že jsi z lásky za nás obětoval život. Pane Ježíši, ty jsi přišel, abys nám odhalil Otce, tvář pramenící lásky, ze které vyvěrá život. V nesmírné lásce, která tě hnala až ke krajnímu sebezapření, jsi nám daroval život v hojnosti. Ty sám, v jednotě s Otcem a Duchem Svatým, se stal naším životem. Jak přenádherná proměna lásky. Život umírá, aby zničil smrt. Láska vítězí nad tím, že se sama obětuje. Krásná je tvoje tvář na kříži. O Kriste, něžný je tvůj tichý zpěv lásky. Celý svět je proměněn a nakonec zůstane jen láska. Amen. Na závěr křížové cesty můžeme všechny naše myšlenky, starosti, kříže, které jsme také nesli během této křížové cesty, svěřit do té modlitby, kterou nám odkázal Pán Ježíš. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé království i moci sláva na věky věků. Pán s vámi. Na přímluvu naší Panny Marie sedmi bolestné, požehnej vás všemohoucí a milující Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Zůstávejte ve jménu Páně. Díky. Tak já bych na závěr chtěl poděkovat mladým, kteří si připravili tuto křížovou cestu. Děkuju také vám všem, kteří jste přišli. Děkuju dětem, že byli tak hodné. A myslím si, že toto modlitební shromáždění a společenství, že opravdu je velikým darem Božím pro každého z nás. Pro naši farnost, ale také pro všechny ty farnosti a místa, ze kterých jste přišli, protože jsem vás viděl z mnohých i sousedních městeček, vesnic, takže jsme moc rádi, že jste spolu s námi prošli touto křížovou cestu a vám všem také přejeme požehnané Velikonoce a zakrátko také slavnost kříšení. Můj Pán, tou cestou kříže jít.
Nyní už můžeme, jděte ve jménu Páně.